možná důležité upozornění, tento modul funguje tehdy, když fotíte přes hledáče. Nefunguje, když vlastně zaostřujete pomocí liveu, protože tam se hledá kontrast přímo na čipu, což mimo jiné je pomalejší. Mě vždycky rozesmálo, když bylo to live jako novinka, tak lidi mají tendenci fotit nějaký psy, kteří někam běží, nebo nějaký sport a podobně. On se vás ten člověk zeptá v první fázi, kolik to umí obrázku za vteřinu. Pak se vás zeptá, kolik to má zaostřovací bodů, když mu to řeknete, on poděkuje a zapne si live, že? Jo, tak to je prostě asi tak stejné, jako byste si zeptali, kolik má to Ferrari koní a tak dále, a pak si na to sehnali nějaké levné protektory. Že? Takže lidi to někdy umí tím svým nastavením vlastně úplně vyblokovat, to, co je pro ně důležité, nebo to, na co se ptali předtím. To live má samozřejmě obrovský význam, to samé ten výklopný displej, když se fotí třeba přes nějaké překážky. Když mle fotíte někde na koncertě přes lidi a podobně, tak prostě není nic příjemnějšího, než si takhle vyklopit displej a v pohodě tu kompozici uděláte. To samé při nějakých fotkách ze země, kdy fotíte makro, nebo když chcete fotit nějakou perspektivu, nějaký zajímavý podhled, tam je ten displej strašně zajímavý. Já se vždycky tak sám se doptám, jestli to ti lidi opravdu trošku nakopne k tomu, aby exponovali z trošku jiných pohledů, než z toho pohledu běžného oka. Protože já jsem kdysi dělal na labu, můžu vás ubezpečit, že 99% všech fotek amatérů je z této výšky a na šířku. Nikoho nenapadne ani otočit aparát takto, nikoho nenapadne, že by mohl něco vyfotit z nějakého nadhledu, něco z nějakého pohledu. Tak se většinou třeba na zájezdech, dříve, co jsme jezdívali, poznalo, že trošku fotí a kdo ne, protože takový ti běžní turisti vlastně vysedli z autobusu ještě opření o karosu, už fotili záběr na nějaký hrad, že jo? Takže měli kus parkoviště, krásné popelnice, malý hrad, že a byli spokojení, že mají fotky a ti, co uměli fotit, tak běželi někde dopředu přes to parkoviště a tam na něco lezli nebo si dřepli do trávy a najednou prostě ty fotky byly samozřejmě úplně jiné. Tak doufejme, že ten výklopný displej ty lidi jaksi nainspiruje k tomu fotit z těch nadhledů, z těch pohledů, zkusit věci trošku jinak. To samé na deseti dětí nebo zbývá, že jsem měl fotit z výšky jejich očí, ale já jsem prostě vysoký, to vždycky je takhle malý nebo pes taky z očí, tak prostě si můžu přikleknout nebo něco. Vlastně s tímhle tím foťákem už se nemusím válet. Vyklopím displejem to dolů. Třeba máme kolegyni, která nám v pravidelných intervalech ukazuje fotky psa, všichni z toho psa známe jenom hřbet. Jak pes ní přiběhne, tam ho takhle zrušený fotky. Přitom nejpěknější ta fotka by byla, kdyby byla z výšky a očí od čumáčku, pěkně dopředu, ale tak musí vyfasovat nový foťák, my se máme na co těšit, že jenom vidíme čumáček.